give it to him. Kdybyste chtěli, tak musíte jít ještě blíž, protože máme takový malý bedničky a chceme jít s váma, takže jestli chcete jít s náma, tak... Právě proto říkám, že jste šli blíž, protože to nemůžeme osolit, takže když budete tady u nás, tak to bude fakt super. My jsme Sundays on Clarendon Road. Against me, but there was no faster against me.
struck on a path to dawn. The world's moving faster. I can't go. No, I cannot go. Yeah, no. Oh,
Thank you.